Ten sa zabil raketometom, jak piča jeblá. Vezmeš ten raketomet? Dobrý, tak jsem si užil kvót. Já jsem takový retard. Do prdele běž. No konečně. Dobrý. Kdo, kam jsem to střelil? Já jsem idiot. Děkuji. Kdy jsi mrtvej? What the fuck? Zastranej Terminátor, příběh Sary Connorové. Chcete si, že mi zase zabije tady tohleto hovno někde? Hovno, máme to? Woo! Nezabralo to ani hodinu, ty vole. No, no. Nebyla to prdel, dámy a páni. To vám jako povím. Jaký náboje třeba mi nedáte, nebo tak? To je jako docela šiko. Hm? Ne? Ne, no. Vystřím tady ty vole celý stádo. Já jsem to nenastoupil, že? Na svůj trajek do Anglie. Tak pojď za mnou, brouku. Teďka vám ukážu, jaký jsem strašný autista. Se svezeme do vyšších pater. Já jsem vždycky úplně mega moc bloudil. Já myslím, že až zase půjdu bloudit. Jo, prosím tě, moc nekecej zas. Držte mi koule. No i zvládli jsme to. P. Dobře, to nás vlastně toho, že? To nás se smahne, nás trefí. To musíte dávat bacha, čete. Tak. A jo, prdele. To jsou nějaký návštěvy tady. Dobrý den. Ježiši. Ty, pojď sem. Ne! Je! Mě tam nadhodila, tam ta sračka, do prdele.
Já bych mu do toho neskočil, do té střely. A možná jo. Pojď píny se, věď. Počkej, co je? Počkej, ne, hovno, co dělám? Kurva. Musím počkat na ten pínis, až tam vyjede. No pojď. Dobrý. Hehe, blbec. No piči, já nemám náboje v tom. Kurva. Pojď zařízni mu koule brouku, ježiši, co je? Noise. Hehe. Kurva. Šel jsem moc na hlavičku, ty vole. Svete, ty ten tak na myš, sorry, jako. Pěk. Tvá. Nice. Pěk, rozjedem to tady. Naberem nějaký náboje. Tak tohle nám doplní, myslím, že skoro vše to všeho, ne, to je tohle. To je tenhle ten upgrade už. No a do čeho si dáme upgrade už? Všichni určitě víte. Nic jiné čeho neupgradeuju. To ne, to nemá cenu, a tady někde je to ne, tady někde je... Jak se tomu říká té zbraně? Taková ta super chuper gun. Na kterém jsme tak dobrý vzpomínky. Kde jsme, Eťo? Tak pojď, vyvez mě tam, brouku. A hopí! Tak. Jo, ten kanon, no. Ten čas si pamatuju, ty vole, jako kdyby to bylo včera. Smeťo. Počkej, co teď? Teď jsem mírně zmaten. Jsem sem. Teď jsem. Jsem se málem nechytil, gratuluji. Teď jsem. A teďka musím chytnout penis, ne? Tak. Hopí. Počkej, vole. Pomalu na mě. Peřívá se mi mozek. Ale buzerant. Ui. Tak pojď.
Tak asi depilou chlupy na prdeli. No, no. Tak. Ne, v pohoda. Teď semka, ne? Jo. Teď to je teďka... What the fuck? Proč mě to hodil dolů? Haló? Myslíš, že už mě to zaveze až do Nebelvíru? A ne do pekla zpátky. Ech, canka. Čus, Kenny. Zdravíčko i tobě. Tak pojď, vydepiluj mi ty chloupky. Ty mléčňáky. Dobrý. Ty vole, ale počkej, má to přesto nelítá, že vlastně, přes tady tu sračku. Dobrý. Počkej, ne? Jsem piča? Já jsem to udělal znova. Já se musím někam zaběhnout, to už není kudma. Je moc na přemýšlení na mě. To nedávám. To se musí i přemýšlet. Ty stechlino. Jo, to je přesný kurva ta zbraň jak já. Mám zůstat, kde jsem byl? OK. OK, den. Tady mám zůstat, jo? Jo, tady vlastně se dá skočit. Jo, to byl skok. Dobrý den, pánové. Nesu vám obědy. Ježiši, do prdele, nemám to. Já nemám ty, hovna. Benzín. Ty hovna s jménem benzín. Jo, ještě tady tenhle ten buzer, ale počkej, já mám na tebe speciální taktiku, vole. Jo, je chytej. OK. Vypadá to, že tam má kámoša. Doufám, že mi to stejvnilo tady nahoře aspoň, já tam nechci znovu skákat. Dobrý. Všechno jsem si radši tohle, to je přesnější zbraně. Tohle teda rozhodně nechci, ale to je pěkný k hovnu zbraně. O kurva. Tě uspamuju tady těma raketama, ty buzerant. Tam mám ještě, tam je ještě tenhle ten. Říkám, že jsem dostal nějak moc rychle IKáčko. Tam je ještě Fety skoro. Doom fucking Lord. Co je? Ty zdechlino. Aha, to nebyl vybušnej, kurva. Nevadí, i tak to bylo dobrý. Počkej. Nic moc.
Cože? Leva hlava? Jdi do prdele. Tak. Jdete, kurva! Dobrý, saved. Já nějaký kolektiv mám takový pocit, že? Nebo se snad mýlím. Počkej, musím se tady nalodit na trajekt. Dělej, jeď. Bude to nějaký macek, ne? Moc. Je nebo ne? Tady ne. Tak. Tady je runička. Oh, nice. Že to nebude to s tím skákáním. Ne, tohle bude to vybuchující, myslím, že ta vybuchující challenge. Mám takový pocit. Uvidíme, co to bude. Jo, to je tohleto. Máme jeden život, samozřejmě. Poté, dělejte. Dělejte vychcánky. Ještě dvě. Nice. To bylo docela easy. Tu easy. Tak už jdeme za olivkou, ty vole, já už tu do peklíčka. Tady je to moc nuda. Pěk. To by bylo. A teďka musíme na svek skočit sem. Nebo ne? Jo, musíme. Já nevím skákat. Tyhle dělej, les. Až tlustou prdel. No konečně. Ten se tako, že jede vlak i tady nahoře. Tyk. Pečky, tady. Tady. Ohoho. Taky byl nějaký kolektiblík, se mi zdá. Tak. Drž hubo. Ale smeťo, tohle je to místo, dívej, tohle je to místo, přesně ono. To je ono, smeťo. Počkej, tady ještě ne, ještě musím skočit prvně sem. Kurva. Co to bylo ono, smeťo? Já ty si musel skočit senka dolů, že? Počkej, to jsem nechtěl. Hop. Kurva, ne, to byla špatná strana. Co je? Tady dole to bylo, ne? Se mi zdá. Tady skočím dolů a chytnu se tady. Tady by to bylo, ne? Jo, je to ono. Ohoho. Co tady ta zbraně říká do prdele vůbec? Gaussovka! Gaussov kanon, už jsme doma. Tak. Co já tady s váma, vy buzici? Tak, tady? To je vlastně vidro nahoru zas. OK. Nebo ne? Do pěr dole. Ače počkáme, až to přejede, nechceme být za blbečka. Kurva, no. Potom mluvím. Nemím skákat, protože mě nefunguje mezení, že zmáčknu dvakrát rychle. Těším, až to použiju. Hej, do prdele, ale! Konečně. Dobrý.
Tak. A tady budem olivka už trošku za chvilku, každou chvílou. You cannot stop me! Tak, tady si dáme doplnky ještě. Ty náboje, náboje, sra... Takže to jde úplně k hovnu. Ale vezmu si to. Tak. Kvůli armoret. Opening the gate to the hell. Tak, co pak je tady hovno? Olivko! Jdu za tebou! A teďka byla nekonečná tyhle střílecí pasáž do píči. A to se fakt netěším. Tak pojď ty faktárde malej. Gaussovku nechci. Jak se přepínali rychle ty zbraně? Nebo ne rychle. Ne prostě takhle na blbečka. Postrol nějak jakoby přesto, ne? Přes nějakou nabídku. Až nevím, jak se to dělalo. Ježiši, buzerant. Kurva, kam jsem to střelil? Další buzerant. No jasně. Všichni se tady sedíte, že jo? Není problém. Oba je gay party, ty vole. Gay party u Světa na streamu. A my máme rádi. Je, já jsem to myslel. Počkej, počkej. Haha, svině. Do prdele. A jsme tady, dámy a pánové. Achievement unlocked. Into unknown. Že můžete poslat tu kombinaci těch 3 6 tu do chat. Protože jsme tady už. Už jsme tady, kurva. Jo, a tady tu pekelnou části nepamatuju už moc. Já se vždycky ten začátek jsem celkem znám. A pak tady ke konci už... Ohohoho. Merry Christmas, kurvy syni. Tak. Mě to trošku naupgradit ještě. Pojď. Dal jsem si to, kurva. Jo, dobrý. Tak. My máme všeckec. Za 5, za 6. Improve war heat. Ale tak proč ne, sakra. Tak. Na ammo boost potřebujeme. Na tohle. Ty vole, tak to si naserte, teda tady to bych jsem dělal půl hodiny, než bych to udělal. Ještě bych jsem chtěl tohleto. Co si dáme za bod? Si tak možná nějakou sračku tady. Dobrý, M. Jsme v pekle a máme low emo. Co víc si přát do prdele. Nezdar, nezdar. Už jsem tady zas. Každou středu a každý pátek. Váš Arnoštek se svou diskotékou. Tej, redet. Já to peklo, tady jsem fakt dlouho nebyl. Tak a tohle byl tady ten výzkum, který měl pomáhat lidstvu. Prostě normálně by si taky žel prozkoumat peklo. Proč kurva ne? Tak. A už to začíná, dámy a pánové. Já jsem tady ty hovna jenom zatím, za začátku. Ty to nechci. Nevíte, čím se to?
Jak si udělám takový ten seznam těch zbraní, abych to nepřehazoval přes to, přes... Prostě to nějak přehodit úplně jinak, ale nevím kurva jak. Ne, takhle ne. Takový ten seznam a ty si tam jenom vybral, co chceš za zbraň. Nevíte, čím se to dělalo? Mě to docela pomohlo, kuci. A to jsou pekelní bukvičáci tady, jo. Dobrý den. Zase tady ta buzna tlustá. Cože, Ráro, ty jsi to zase zapla? Teď to pane, ti děkuji. Za 21. Ježiši, ne! Já už jsem mačkal F-ko. To nebyl teda glory kill, jak jsem chtěl. Mi to kurva neudělal žádný alert ani. Jako halo. Jako halo. Jo, počkej. Ne, nepočkej, dobře to mám. To je zajímavé. Lilku čus čus. A moc krát ti děkuju za follow. Nějak tady dneska tohle zase. Stagnuju alerty. Ty má ale zas Streamlabs nějaký problémy. Mě vůbec nepřekvapovalo, jsou to zase zasraní čůráci. Tak. Uklizeno. A jdeme sem, lec. Za velkýma klukama, počkej, dáme si broxnu. To já můžu brokovničku. Dobrý, trefil to tu hlavu. Je dobrý. Počkej, kde je ten? Vůdce zmrt tady. A do prdele. A kurva. O kurva. Blbec. Někdo. Že ty? Máme benzín? Máme benzín. Tak toho přeřízneme pěkně. Pečkej. Ale co to tady máme? Je do prdele. Až budou ty, že? Tak už budou ti. Jak se jim říká? Jak jsou takový ty klíčenky s nima, takový ty koule. Určitě víte, co myslím. Že já si to nepamatuju. tady jsem byl, tady ten benzín. Nábojisky. Já by to rozšířit zásobu těch nábojů. Teď mám fakt ranec. Nevím, co s tím. Co to tady je? Pěk. Všechno tady musíme prolézt, protože vím, že tady někde byl secret poblíž. Ježiš, trošku jsem se tady šprajcl. Vlastně ten malý hajzl zrejpoval do prdele. Tak asi dík, no. Jsi fakt kámoš. Aspoň, že se mi to sejvnul, aspoň na tom místě. Ne, nesejv... Já tu hru tak nenávidím. Dělej, spawnuj se, Doom Lorde. Tak. To je hajzl. Pěk, to by bylo. Hovna jsou uklizeny. Ještě tady dole nějaký trapáček, čuráček. Já trefil mě, tyhle, ten má dobrý aim. Motorovka. Easy. Další to je on vlastně. Do prdele. On tam nemohl nahmatat tu brokovnicu.
Tak. Udělám emotikony, to si píš. Řeknu Elišci, až tam něco, ať mě něco nakreslí. Nějaký masterpiece. Jestli to bude asi dražší, než to, co dostanu ze všech těch subů. Ale do koho to sere? Budu mít prostě emotikony. A pryč to. Ježiši, buzerant, lítací. Kurva! A zase tady to hovno mě zabilo. Je to malý, zasraný, smradlavý. Já tu hru miluju. Tak mám tady mega zátěž. Jenom v OBSku mi to třeba občas píše přes 50%. Nepočítám, že ta hra taky není zrovna úplně. Jako je mega dobře optimalizovaná, ale je to přece jenom novější hra, takže to není taky úplně mávnutí rukou. Co tady sekl? Dobrý. Jsem se lekl. Smeťo, nevíš, čím se dává taková ta tabulka, jak jsi tam mohl vybrat, co chceš za zbraň a nemusíš to takhle někde byl číslovat? Určitě víš, co myslím, jsi to používal. Já taky, ale už nevím, jak jsi to dělalo. Love ammunition! Pro nesmrtelný, ne, ten buzik. Asi třeba skapat už. Pro mě zabilo tady ty malý hovna. Že mě fakt pijou krev. No počkej, já mám tady tohle vlastně udělat, že tady. A to si mě otevřil, že tady všechny vyzabijím. Pak bude druhá várka. Lul? To jak jsem ho tam rozjebal? Ježiši! Jsme tady někdo skočil? Ježišmarja. To retardovaní idioti otravní. Pojď mi, dobrý. Už leží. Kámo, to není pravda, oni jsou nesmrtelní normálně. Pojď, nice. Či tady tyhle ty malý svině. Jsme v pohodě. Ho ho ho. Hotovo? Nice. Ne, počkej, ještě tady. Buzítku. Kolikrát mě tady zabili ty malý potvory. Hej, už? Hej, to ne. To nemůže být možný. Jdi do prdele. Tyva, já jsem uskočil tomu druhým úplně na halus. Pojď mi. Nice. To už musí být konec. Tomu říkám, solidní... Tomu říkám solidní přivítání v pekle, ty vole. Solidní zásek na pár hodin. Dík. Nebo tady? Ani nevím už. Každopádně bych rád tady pobral všechny možný looty, protože jsme na tom docela bídně, co se týče výbavičky. No tam jsou ještě náboje.
Tak. Můžeme jít? Asi. Můžeme jít za světlejšími... Kurva. Kurva. Chtěl jsem říct, můžeme jít za světlejšími zítřky. Ale myslím, že jsem tady dělal docela less suicide jump. Tím poschodek nahoru. Měl to, že brána do Narnie. Let čarodějnice a skříně, ty vole, pojď. Ej, to vypadalo docela divně, tady ten symbol, co tady byl uprostřed. Tady jdou pineřisti, smeťovo. A tohle bude to skákací challenge, myslím. Nebo ne? Aha. In the shadows first landed. Desítky mám. The Doom Slayer. To jsem přesně já. Tady právě mluvil, myslím, že to je nějaký lore z předchozího Dooma, ne? Tuším. Je to hodně toho Doom Slayera, hodně borce, kterého se dokonce i pekelníci bojujou. Kurá, nemím mluvit už. Bojujou. Tak jako mi to běží teďka taky v pohodě, jenom tam jak tam byl ten přetlak, tak tam se mi to trošku zasekávalo, ne? Nebo mi to psalo, že je vysoká zátěž na CPUčku. To? Tam je za gay party. A jo, to je tady tahleta svině. Kurva! Jo, já to mám taky tak nějak teďka v OBSku. Teďka třeba mám 40% vyžití v OBSku. Jako myslíš 60% ve správcový úlog, nebo tady v OBSku, jak máš to využití? 50% mých smrti je, vole, kvůli tomu postranému raketometu. Pičovině vyjebané. Ježiši, chápeš, ty vole, kurá plus. O kurva. Konečně, svině jedna. Ježiši. Ježiši. Jelej. Nice. Já mám náboje skoro v ničem do prdele.
No to je krásný. Takže mám jako střílet pistolkou. No dobrý. Hej, Galsovce ještě něco mám. Zdar. No a je konečně checkpoint, ty vole. To byl na půl hodiny tady. To peklo bude peklo, fakt, že jo? Hej, to není jen tak, dámy a páni. No ne. Já se zabiju. Já se normálně zabiju, čete. Skočím pod vlak. Jsou nějaký náboje tady. Já nemám skoro žádný náboje prostě. Chápete to? Tady jdem. How do not do bunny hop? Tady je armor, tam je benzín. A tady je škebla. Tak. Whee. S dovolením ještě zajdu pro patrony. To už nic není, to už je začátek, peklíčka. Ale nazdar, to jsou feláci. Musím ještě třet patronama, hoši. Kurva, tref se, ale. Ještě ne, ještě ne, ještě ne. Ještě neportíme. Tak, tak, tak. Tady máme collectible. Tak, kolik máme v assaultu? Máme tak málo. Hello! By se vám zdálo, že to je krápet podobný. Se vám to nezdá. Je to fakt dost podobný. Jako tam místo jste byli předtím. Bojím se říct, že to je skoro stejný. Akorát tady máme odemčený. A s nábojama. A tady nemáme ten loot, super. Du-du-du-dum. A máme tady, vidíte to tam. To je buď Berserker nebo Quad. Ho, ho! Tak kde jste vy, kurvy? Nazdar! Clearujem to. Jo, ještě tady tlusťouk. No jo. Ještě zase nevím, jsem si měl raketomet zas. Blbec. Je další. Kurá, jsem se tady sekl nějak. Do prdele. Dobrý. Ježiši, to kam jsem střelil? Je tenhle ten tlusťoch? No to ne. Já se dostanu tam navrch? Tak. Takže asi hodně slyšíte můj mezerník, co? Ale to je v pohodě, to je zdravý. Jo, počkej, tady, já jsem debil, tady není to, co hledám. Já jsem to měl celý vyčištěný. A teď nevím, jestli mě zabil von jednou střelou, nebo jsem se zabil sám tím raketometem. Ale každopádně jsem na straně, já mám nervy.
Proč jsem si to zas udělal? Já retardovaný sprostý debil. Můžu mrdat. Nazdar. Nazdar. Kurva. Tak. Hihihi, blbec. Tref se! Děkuji. Vlastně ten prasoknýr. Co je? Rávno zmizel, easy. Ty vole, ty jsme si dobře dali navzájem. Čiže to moje bere víc. Kurva. Ještě rypák. Ne. To už je tak úmorný. Další smrt za pomocí raketometu, děkuji. Kurva, ty malej hajzle. Kek. Zase raketomet, bacha na to, dámy a páni. Já tak se zase zabiju. Dej si. Šmakuje. Hm, blbec. A rozřízneme ti špeka. Tak co teď ještě na mě? Co ještě na mě pošlete? Já už nechci umřít. Prosím. Pojď mi! Noise. Už konec? Ty pičo. Ty pičo, jsme to zvládli, čete. Nezabral nám to moc dlouho, že ne? Určitě ne.
Tak ještě nějaký patrony a beru všecko. V časném stavu jsem na tom dost bídně. Tak pojď. Trču tam brouku. Otevři vagínu.